Ahoj, tady Kevar a máme tady další díl ze hry Stranded Deep a máme tady krásný východ slunce. Na pravé straně přiletěly rackové, tamhle ještě krásně letějí. To je jedna z těch novinek, vyšel teďka velký patch. Nebo nějaký prostě vyšel patch další konečně s nějakýma novinkama. A jedna z těch novinek jsou právě rackové, které tam tady krouží jakhle. Já jsem to zapnul vlastně poprvé, jak jsem si tak nevšiml toho updateu, že proběhnul. A byl jsem z toho takový nějaký mírně celý zmatený, že jsem si těch racků předtím nevšiml. Pak mě napadlo se teda podívat, že jo, do toho, do Steamu, co se tam provádělo, opravdu byl update. Jo, takže jedna z novinek, co tady je, to máme lítající racky, to máme přes den, v noci tady lítají netopejři, jak vzteklí. A potom ještě tady další věc, co tady máme, mám tady krásně nalezlý na skále, nebo na skále, na kamínku, jakoby menším. Je další novinka je, že se dá šplhat, jo, můžete takhle krásně vyšplhat na kámen. No, je taková kombinace shiftu a mezery a dostanete se vlastně jako na kámen nebo víceméně i na jakoukoliv skálu, pak se jdeme na nějakou podívat a pojďme se na nějaký pěkný rozhled. A dneska si teda ukážeme, já si na tom hlavně stopky koukám, protože bych viděl, jak dlouho nahrávám. A dneska si teda ukážeme nějaký ty věci, co jsme ještě neskoušeli. Já jsem chtěl stavět, že jo, nějakou tu rozhlednu, tak ono to bohužel v tomhle tom dost dobře nejde, nebo dost dobře, ono to spíš jako víceméně vůbec nejde. Asi by z toho něco menšího šlo postavit, ale tak já tady mám spoustu dřeva, jo, když se podíváte, tak jedno dřevo mám tady, jo, tady prostě snad 70 kusů dřeva, tady mám dalších asi 30 nebo 40, jo, to je vlastně klasický dřevo, tohle je to vysuš, jako by to nevyplavený dřevo, tady mám prostě spoustu nějakých plachet a nějakých těch plechů a prké, kdo ví čeho všeho, kamení tady mám, že bych si mohl z toho postavit nějakou hrobku menší a provazit, že bych si mohl oběsit na každém stromu třikrát, takže prostě všeho tady mám hromadu, ale víceméně jakoby stavění nějaký věže. Nic moc, uděláme něco lepšího, postavíme si nějaký menší baráček nebo postavíme si teďka nějaký ty věci, co tady jsou, ať si ukážeme, jak to vypadá. A potom my vyrazíme, myslím, že tímhle směrem, teď si nejsem jistý, kterým směrem to bude ještě asi sranda. Jo, myslím, že, slez dolů, prosím tě, ty opičáku. Myslím, že to je tímhle tím směrem, jo, tamhle. Tamhle tím směrem. A tam je totiž takový krásný ostrov s útesama, takže tam si vyšpláme nějaký útes, možná se přizabijeme, ale ukážeme si nádherný rozhled. Měl jsem zkoušet na Facebook, tak jsem dával fotky z toho útesu, z toho z té rozhledny, nádhera. Je teda potřeba se to nějak vyškrábat, ale pak to stojí za to. A začneme asi hnedka jako nějaký změny, já jste prostě víceméně akorát chodil a zlutoval jsem ty ostrovy, že jsem jak steklej, takže to je spousta všeho, abychom si mohli vyzkoušet plno věcí. A jinak jako jsem tady toho moc nenadělal, no prostě vždycky přespal, dal jsem si nějaký jídlo, napil se, vyrazil jsem na ostrov, ten jsem vyraboval třeba na 2-3 jízdy, protože prostě najednou to povrat nešlo. A tak nějak jsem pokračoval. Tady jsem si postavil nový ten water steel, ale ten je nějaký, buď nějaký bugnutý nebo co, že ho třeba možná bugli teď tím novým patchem, že něco novýho přidali, tak něco novýho bugli, aby to fungovalo. Až tady mám asi 3-4 dny, nebyla tam ještě ani kapka. Jo, možná se teďka musí používat nějak jinak, třeba tady tomu. Tady tomu vadí ten stín, ten z toho stromu, pojď dolů fikus. To je docela možný, že jak na to šel ten stín, teďka by to mělo být v pohodě, tak se to možná třeba asi já jim pořádně nezahřeje, že jo, nenačne se na tom potom v noci stará, že ta rosa, nevím, uvidíme. Třeba pomůže to, že sejmem fikus. Třeba taky ne, no. Tady si dáme další klacíky, tak, krásně. A první věc, co bychom si mohli udělat, hele, tam se nám krásně dělá voda, mohli bychom si totiž udělat jenom takovou tu udírnu. Jo, protože to jídlo, co se vlastně peče tady na tomhle tom grilu velkoplošným, který peče jako jeho prostřed, tak tam je nevýhoda, že za prvý to trvá, no netrvá to dlouho, ale už jsem mi kolikrát toho, že jsem tam dal pít z brambory a než se stihli upít, tak se stihli zkazit. Takže jako žádný zázrak. Takže my tady vezmeme teda ty plachty a uděláme si udírnu. A to myslím nepotřebujeme kladivo, to by mělo být v pohodě. Udírna je tady, smoker. Jasně, potřebujeme fire pit, potřebujeme campfire, jasně. Takže potřebujeme klacky, kameny, nějaký plachty a provazy. No, pak tu máme před hlavu pár kamení, tady dobereme z mohylky, nějaký provazy. Teďka nevím, jestli ono to jde i z těch obyčejných, nebo to musí být tohleto normální, může být i drift, ne, tři normální klacky. No schválně zkusíme driftwood a tohle to je woodstick. Zkusíme vzít schválně tohle, že nám to asi, se nám to nezbaští jakhle. A jo, 68, 6 a potřebujeme 6, takže vlezeme semhle. Jo, to je to super, použijeme tyhle sty.
protože to naplavené dřevo se schání mnohem líp než nějaký to obyčejný. A hlavně z naplaveného dřeva nemůžete dělat bor, zatímco z toho obyčejného můžete bez problémů. Přidám nějaké klacky a to bylo asi všechno. Kvrackové řvou. Máte smůlu, jsem schovaný pod listím, si mě netrefíte. Tak a kam dáme dírnu? Asi někam semhle, že jo, ideálně, když už tady máme tohle. Aby nám nepřekážela, již udírna by se mohla pěkně vyjímat tady vedle toho kamene. Tak, ještě další dva provazy, jo. Jsem to proč ne. Tak. Jo, jaká potřebujeme akorát ten oheň teda. Musím to dali takhle třeba semhle. Sluníčko jde tudy, tak aby nám to nepálilo sluníčko, dáme to takhle semhle do stínu. Z druhé strany jsou stromy, jasně, tady se nám to bude udít, a ne, že se nám to tady se smaží nějakým ohněm. Tak, no to si dáme, jak tady ohniště okolo pěkně uděláme, výborně. A na to teda posadíme smoukra. Pojď, tak. A neposadíme. Potřebujeme ještě update verze 3 ohniště, kde to je? Campfire, jasně. Potřebujeme zase klacky. Woodstick, uvidíme, jestli se nám to sežvěkne tyhle to naplavení dříví. Bylo by to dobrý, kdyby jo. Tak, jo, abych si mu... Jo, tam, jo to tady nedoste, to mám palmový listí nasekaný. Takhle. A tak tady už to chce opravdu tyhle ty obyčejný klacky. Jeden, druhý, třetí. Možná to chce jakoby syrový dřevo, že jo, nevysušený, aby to mu neblaflo tam na tom ohni. To by se docela i dalo pochopit. Tak. A nakonec teda konečně uděláme tu udírnu. Jo. Říkaj, že to tam překáží. Jo. Vyžaduje. Smoker. Fire pit. Split pit. Čurné. Pojď pryč ty. Záležitosti. Klackovitá. Zmizni. Tak. Co teď? Pokus číslo 2. Aha, dobrý. To je lepší. Tak jsme si vypláceli pár klacků, no nedá se nic dělat. Jak nám to natočilo, takhle. No, nevadí, to je docela dobrý. Tak a to bychom teda měli. Teďka tam máme samozřejmě nějaký palivo, driftwood by byl ideální. Jo, ammo teplý, super. Tím líp, takže to můžeme to dřevo se vodný spryč, to je straší. A driftwood je semhle, tohle je pro změnu co? Víme, že drift, jo, dobrý. Drift a... Drift, hop, zmiz, tady si uklidíme provazy, slez dolů ty, jeden, lze po stromech. Kamení taky už nebudeme potřebovat tolik. Necháme si i ty provazy tady pryč, takhle odsud to taky nepotřebujeme. Tak a jdeme na lov. Jinak teda nějak nemůžu najít žraloky. Nevím proč, prostě asi někam odešli, asi to tady nebavilo, já nevím, takže nejsem možná k jídlu nebo něco takového, že se málo koupu v té vodě. Takže si dáme akorát tady, dáme si jednu rybku, nebo dáme si jich víc, jinak taky změnili tedy animaci toho oštěpu, už to není takový prapodivný pohyb, ale opravdu se nějakový bodné. A teďka se už dá i docela dobře jakoby chytat i třeba z vodu, když jste na vodu, tak se tam prostě na něj dřepnete, můžete koukat do vody a můžete chytat rybky. Samozřejmě nemáte takových možností, jak tam dobře do toho bodnout, musíte prostě štěstí opravdu se trefit správně. Jo, že rybky prostě jak jsou od vás daleko, tak se nicméně takhle mihnou kolem toho oštěpu, musíte mít to pravou chvíli. Ale můžete se prostě vyrazit za rybaři někam na ost, jakoby na širý moře. Akorát nevím, jestli tam pak neplavou nějaký potvory žraločí, ale tady asi nejsou. Kolik tam máme? 4, tak si dáme ještě nějaký kraby, hele, racek. Zkoušel jsem je ulovit, nejde to. Oni vždycky zdrhnou. Nějakýho důvodu se mu asi moc nechtějí mluvit. Když já myslím, že já snad jakoby maso z racka prý asi není jako nic moc, že to bude nějaký tučný, že má nějaký hořký tuk nebo co. Takže... Jo, jasně, to je šipka, kde jsem už to, na kterém ostrově jsem byl, tam už není skoro nic, tak tam jsem si to označil takhle kamínkem a krabem, aby jsem věděl, že tam nemám plavat tím směrem, tam by měl být někde, jo, to jsou brambory, ty asi vyudit nepůjdou, když můžeme to zkusit, že jo, taková uzená brambora, těžko říct, no, myslím, by to bylo úplně dobrý. Tak, je takový moje bezpečný brouzdaliště, kde se krásně chytat ryby a neplavou ty žralci.
Jo, to jsou ty naše vraky porozkoumaný. Na to potřebujeme sekeru na brambory, že jo? To není jen tak, vykopat bramboru z písku. Se prostě pořádnou šlehu sekerou. Tak a potom na tom asi... No asi potom rovnou vyrazíme na ten ostrov si zašplhat. A možná se mrkneme ještě tam za tím ostrovem, když na něj doplaveme, tak ona... Jakoby jich pojeplujeme takhle k němu, tak napravo... Tak napravo a dozadu tam je ještě jeden ostrov, kde jsem nebyl. Tak se na něj mrkneme, že by se nám hodili nějaký kýble. Jo, zatím jsem měl smůlu, prodal jsem asi 6 ostrovů a mám akorát ty 3, co jsme měli předtím. Takže jako nic moc. Tak uvidíme. Já teda nevím, jestli ty rackové mají nějaký tady sklon ke mně. Jestli třeba, když vyhodím nějaký ty, třeba kdybych vyhodil nějakou schnilou rybu, jestli bys tam k tomu vrhl nebo něco takového. Já myslím, že asi ne, že jim to asi úplně jedno. Do té listí, fuj, tady byl. Tak a tady teď uvidíme, jestli ten smoker vylepšili, že prostě tím to bylo udělané tak, že člověk musel. No, když na ně teďka kliknu, abych dal dovnitř tu rybu, tak ji zblajznu syrovou. A když se k tomu postavím a fláknu ji dovnitř. Ne, tak ji dovnitř nefláknu, ještě tam takhle. Ne. No, strašně, kdyby se vály po zemi, jedna je tamhle za ruhem. Pojď. Jo, to bych chtěl ještě nějak vyladit, protože když tu rybu to normálně vezmete a byste to chtěli použít, tak ji normálně zblajznete, takže nic. Protože musíte takhle složitě. Šup. Vylez tam. Tak. Ale jako je to taková trocha utrpení, ale vzhledem tomu, jak to dlouho jídlo vydrží potom, tak je to docela v pohodě. Tady třetí rybka, ještě tady brambory. Zase nic. Hop. Šup. Jo, když tam hodím, tak z toho vyrazím tu rybu, co tam byla vevnitř. Jo, jedna brambora je v trapu, tu už asi v životě nenajdeme. No, teď nám to vykopl tu sardinku ven. Pojď, holka. A dáme tam ještě nějakýho kraba. Kraby my si myslím měli flákat tady někde po pláži. Nebo kokosy asi udít nebudou určitě. Ty kraby, já myslím, že já se teďka vůbec nejsem jistý, kde oni byli. Já vždycky tady běhám po tom ostrově, hledám jako blázen. Ale snad tady něco najdeme. Jo, jinak tady ty juky, ty rostou jak vzteklý. Jo, jsem prostě měl už provazu tolik a všech těch listů, že jsem to už vůbec neměl kam dávat, tak jsem to tady nechal teďka zdivočit, ať tady roste klidně. Až budu prostě potřebovat, tak tady poběhnu tady asi 5 nebo 6 těch rostlin, možná víc. Takže to člověk vždycky vykuchá, co potřebuje a nadělá si provazem, on to za chvilinku doroste zpátky. Bo víceméně ta juka je skoro na každém ostrovu, takže když pak někam plavu, tak si tam můžu vždycky nazbírat novou. Tady myslím byly nějaký krabíci. Ne, to je hvězdice, chuj, to jist nebudem. A tady taky nic, jako kraby nejsou. Nebude krabí maso. Ještě tady oběhneme jednou, a tady ty kraby přece musí někde líst. Posledně jsem jednoho viděl, vypadá, kdyby před sebou tlačil nějaký klacek. Ale tady asi opravdu nejsou. Kraby došly. To je teda nepořádek. Asi jo, no. Ale no, kašlem na to, vyrazíme, zapneme udírnu a vyrazíme si na ten ostrov zašplhat. Protože tady to je asi docela dlouho. Kraby nejsou, jak je to jedno. Co si vezmeme za sebou? Máme nějakou žízeň velkou, máme žízeň normální. Se tady napijeme z kbelíku. Ty pojď sem, tak. Ha, je tam tečka jedna. No jo, tak tomu asi vadil opravdu ten strom, a to musí nejspíš opravdu na sluníčku. Protože jak tam bylo se opravdu 3 dny a no to na mě dlabalo, nic se nedělo, jo, takže žádný zázrak. Vezmeme si sebou kokosy nějaký. Hele, jeden člověk neví, když si vezmeme 2, vůbec to ničemu škodit určitě nebude. Sekerky máme, tady taková zapálíme pěkně. To bychom měli. Vezmeme si sebou palmový listy, já jsem si, že bychom tam udělali třeba takhle 4, myslím, kolik to stojí těch, ten přístřešek. Jeden klacek, jedno, klacek vždycky sežene, no 3x klacek. Klacky vždycky někde budou nějaký, vždycky není nikdy, aby tam nebyl klacek. Stejně jako provazy, ty brát sebou nemusíme, necháme si akorát to listí, to být nemusí, ale nějaký fíkus nebo něco podobného vždycky tam najdeme. Takže jdeme si ruky oštěp a vyrazíme, kde máme ten raft. Myslím, že byl zaparkovaný někde v těle, tamhle je. Tamhle v těch místech a jdeme si teda zašplhat. Doufujeme, si u toho nezlámeme tlapy. V tom případě to tady radši saveneme pro jistotu, kdyby náhodou.
mohl kývat konečně nějaký stěny a strop, že jo. A jak teda od té doby, co jsem to vlastně nahrával naposledy, tak tady nespadla ani kapka vody, takže ono to jako déšť nic moc, nikdo se tomu nechce. To by mohlo nalapat nějakou vodu pořádně a ono tam mě doma je peče. Jak teda nejlepší způsob, jak vyparkovat s raftem, jsem zjistil, jestli doma jeho chytit. Takhle odtáhneme ho na vodu, ve šup, zalez tam a ať ho vlastně doma takhle hop, otočíme. Šup, otoč se. To je asi nejjednodušší způsob, jak ten raft otáčet, protože jako otáčet normálně za jízdy, to je co strašného, ten si dělá co chce. Ale píchy do toho oštěpem, stejně to není chydlu. Tak, tam tady krásně vyrenderovali ty skály, kam se teďka vypravíme si zalíst. Já jsem byl, myslím, teďka myslím, že jsem byl na téhle stý, na těle, které jsou ty tři dvě vedle sebe, ty tři dvě spojený a pak další vedle. Tady na tý jsme ještě nebyli, mohli bychom vlít tady na tu, protože tam uvidíme na ten ostrov možná. To je krásně klidný moře. Zkusíme zrychlit trošičku, já nevím, jestli ten čip nějak pomáhá, možná trochu jo, ale mohli, když plavete hodně rychle, tak on se vám docela jako ten raft snaží zabořit do těch vln, nebo nesnaží, zabořuje se do těch vln. Jo, a je potom potřeba zpomalit, protože když to necháte běžet na volnoběh takzvaně, když to prostě necháte je, co to jde, tak se vám může stát, že ten raft prostě překlopí. No, žádný zázrak, nic moc, ale stává se to, co je tady. No, to je nějaká mrcha, nějaká houba mořská, útes malej, tady je taky něco schovanýho. Tak, hele, tak který si dáme? Tady jsem už byl, pokoříme tady ten. Jo, to jsem taky mohl zaparkovat nějak šikovně, že jo, no nevadí. Jo, tady ten přístřešek asi stavit nebudeme, když jako postavíme na tom dalším ostrově. Jo, schválně, jak to tam půjde. Mohle třeba, jak na to nemůžete ani vůbec vlíst, jo. Některé ty skály prostě slíst nejdou. Jo, tam, myslím, to je tamhle ten, nebo ještě, ne, tamhle ten. Tady jsem už byl, tam je toho spousta, ale chci se podívat ještě na tady ten, jestli tam nebude něco novýho. Tak, a teďka vlastně jakoby shift a mezeru a on si taky obecně jako vyhoupne. Jo, se shiftem leze. Když jdete normálně, tak on se mu tam moc nahoru nechce, když lezeme. Jo, to dáte shift a on by měl začít líst, ale je potřeba vyskočit. On takhle krásně leze a teďka zase space, šup, vyskoč. No, tady se mu nechce, tak zkusíme tady přilíst někam jinam. A tady by to mohlo jít kousek možná. Já jsem třeba nějaký hnízda od racku nebo něco podobného, že by tam bylo, ale nevypadá tohle. A jsme dole. Tak tady odsud to nejde. Zkusíme teda druhý ještě kousek. Možná tady potom, dá se potom vylíst nebo nedá? Jo, nedá. Ne, tady to taky nejde. Takže by ta skála nešla toho slíst. Tak jak se smějou prvíti určitě. Tak zkusíme to ještě tudy. Jako není to sranda vlíst na tu skálu úplně na jakoukoliv. Tady ta třeba už nás opravdu nepůjde, no. Chyce. A dobrý, jsme tady. Nádhera. Nějak teda, nevím, jako já jsem jako zkoušel ty žralky nějak najít, ono jednak jich tady je málo. Takže šance, že nějakýho uvidíte, je docela mizivá. Ale jako, nevím, nezdá se mi, jako kdyby tam něco bylo, asi by to mohlo být vidět pod tou vodou, jo. Ale rybky neuvidíme, určitě ty jsou mrňavý. Ty na nás dlabou. Tady nahoře jak nic není, kromě toho listí. Ale my jsme asi měli pomalinku vyrazit, že se nám zapadá sluníčko. No, ale jako nádhera. Krásný. Taký pěkný rozhled, tak zkusíme posunout, tak. To je 12, myslím, vkládání obrázků. Jo, s ním jako ložen. Píp. Tak, zkusíme teda bezpečně slíz dolů, to je kolikrát horší, než se dostat nahoru. Asi jo, asi by to šlo tudy. Já si mě pomůže, se skrčí možná, že jo. Jo, jako vypadá, jako, že tak jako nějak leze. Lez ty, vlázne. Tak, a my teda potřebujeme jít kam, teď jsem z toho úplně nějaký celý zmatený, tudy jsme připlavali. Tady tento není, je to tamhle ten, co je zatím, jasně. Hop. Tyjo, a máme po světle. Uvidíme. Tak abych nejradši tady to místo nestavěl, že by se doplavali až tam, tady si postavíme přístřešek.
No, tak to nech, prostě vůbec skoro nezatáčí, to je hrozný. Zatoč, zatoč. Je takový hodně líný, ale jako ten ostrov je docela vidět, pokud se nestane nějaká bouřka nebo mlha nebo něco, tak tam za chviličku jsme. A jdeme na to. Nahoď motor. Na tom jsme, aha. Jo, když je skrčený, tak to byl jedna hodinky. Jo, prostě dřepu se nedokáže podívat na čas, no, jo, tak to je, prostě chvilku to vydržíme. A jako koukal jsem tady na to hvězdný nebe, nevím, jestli tam jsou nějaký soutěžní ty souhvězdy, že by tam byly přímo. Jo, no možná jako jo, ale od nás je vidět, že je úplně něco jiného než... Jo, dobrý, už jsem myslel, že jsem to stočil někam dopryč. Že z naší strany, že jo, jakoby jsou vidět asi trochu úplně jiný hvězdy než o to, než to z Tichomoří, nebo 100% jsou. Takže těžko říct, co tam je. No, nevím. No, spíš to asi žádný souhvězdí nebudou. Ještě tamhle možná něco vypadá jako... Při troše fantazie jako velký malý vůz nebo něco. No, možná jo, kde jsme. No, musela hodně velká fantazie, nevadí. Tak, už jsme skoro tady. Jo, to je super, že tam je pod tou vodou, že tam je útes schovaný pod hladinou. Ale neslyším žádnou hudbu, že žraloci zase nejsou nikde. Tak, zaparkuj to. Pěkný motor. Tak. Tady jsem byl. Nebyl. Jo takhle, já si většinou jakoby značím ty cesty tím, že prostě srovnám nějaký věci. A oni se tady jako... Jo, tak vy mě budete chlapci blbnout, jo. Šup. Plavej. Hop. Jo, no míru, já takhle, tak nic, necháme je bejt. My jsme připluli odsud, takže si je postavíme ten přístřešek. Potřebujeme na ně ještě co? Potřebujeme 3 klacky a jeden pro vás. Pro vás je tamhle, už ho vidím. To mě jako tady rostly ty kraby s tímhletím. A jeden nějaký klacek, ale nevidím tady, koukám. No, musíte si pokusit nějaký ten fikus. Tady ten nejde. Ale klacek, super. A ty však zesvětlím, ale ten bylo pořádně vidět. Ale plachta, to si taky vezmeme. Ještě jeden klacek a provazy. Provazy si vykraftíme teďka. A on vždycky víceméně tma akorát chvilku, on potom vyjde ten měsíc, jo, a je krásně se vidět. Ještě jeden klacek, výborně, pojď. Jo, tam je nějaký ještě to. Ale tady jsou ty netopejři, tam je ještě nějaký vrak potopený. Tak dáme to takhle, že tímhle tím směrem jsme připlavali. Tak, šup. Vždycky východ čumí směrem domů. Tak si to můžeme uložit. Tam můžeme se hlavně vyspat, že jo, aby jsme tady nebyli v noci. Tak se omrkneme ten ostrov a pak se ještě si mrkneme do toho vraku, co tam bude. Jak dlouho svítá. Jo, za chvilku tam prosvítá ten měsíc, no to ještě uložíme. Jako to osvětlení krásně, no, ale že by bylo jako něco zrovna moc vidět, si říct nedá. Můžeš ještě spát jednou? To bych to musel ovšem najít, že jo, sleep. Jo, nemůžeš tak brzo. Jo, ale kdy už to. Jo, už se za sluníčko pomalinko určitě. Tak to je v pohodě. Co krabík tady, chlapče? Jak tady máme? Tady máme určitě nějaký dřevo, to se hodí. Si potom můžeme nasekat, že jo, na ty normální klacky. A odvíct to s sebou domů. Jo, už to začíná být lepší s tím světlem. Pomalinku svítá. Když si užijeme další krásný svítání. Vylez na skálu. Teďka leze jenom s pomocí mezery. Ale ono to vypadá, že to chce někdy kombinace mezera space, a ne, jako mezera space asi těžko, že jo, mezera shift. Hele, tamhle, už leze punťa. A jestli se nepletu, tak tamhle je něco vidět, nějaký ostrov, tamhle. Přímo na tom východě. Na východu. Tamhle nevím, jestli jsme byli. A krásný záběry, nádhera. Skoro žádný mraky.
Jo, super. No, prostě krása, vyhráli si s tím. Jinak jsem teda psali, mělo by to fungovat i pod direktama, DirectX 11 dokonce. Někde tam ta volba je, já teda nevím kde, nepodal se mi to najít. Takže asi to mám furt těma devítkama, ale nevadí. Jsem tam nějaká bestie. Tak co tady máme? Brambory, brambory. Pláta tady, ta plachta, že jo, jedna. Jo, to máme asi akorát jenom tamhle jeden máme, tady nějaký ten vrak. Ale klacek, super. Ty se hodí vždycky, protože ty obyčejní klacky. Hele, kyblík, super. No druhej, dobrý. Kyblový to mejdan. Klacku máme teda, koukám dost, hop. Ty běž tamhle tím směrem, a tě pak nemusíme nějak moc hledat. Hop. O, aha, se musím ochytit taky, že jo. Bez toho to nejde. No já tady oběhám za kamerou, že jo, a natáhám se to zase zpátky domů, ty klacky všechny. Jo, tady naplavený dřevo, super. Jo, to je kámen. To je nějaká miska. Kamenu tam sice taky dost na tu hrobku přímo, že bych se mohl postavit, ale oni se docela hodějí. Jo, to prostě to pomalu a ještě spotřebováváte, i když jako tímhle tím tempem. Hele, další plachta. Super. No, tak to byl docela bohatý úlovek, jako dva kýble jsou úplně luxusní. A když tomu máme, že jo, ještě plachtu, tak to je úplně super. Tak, uložit, já jsem do ruky oštěp, kdyby náhodou. Ale jak je to daleko? Tam asi nemusíme plavat na vodu. Tak. I na druhou stranu ty ožraloci jsou bestie, oni jsou schopní potom připlavat, nebo oni tam blokovat na tomhle. Aha, jo, tak možná kvůli tomu, je, ale bojky, super. Z těch se dá vyrábět, že jo, to další část raftu. Tato box a takový páska, super. Se vždycky hodí. Tak, slezeme krásně dolů. Well, tank a další kýbl, jo. Morfín, dobrý. Jo, ale musím o to vypadnout, protože se mu chci trochu dýchat. No, tak to se určitě vyplatilo. Tak jsou tady ještě ty bojky, no, tady asi... To asi klidně můžeme nechat, ten vod už je velký jako mrcha. Pojďám se schválně ještě dolů, jestli něco není tady třeba. Tady není. Tady to taky nevypadá. A co tady dole? Že by tady něco bylo schovaného. Taky ne. A nějak se mu chce to, nějak tomu to hodně rychle červeno, ale se potřebuje nějakou dobu nad vodou, aby se jakoby rozdýchal. Nevím, možný to je. Máme tě, pojď. Objede. Tak, to bychom měli. Tak. Chce mu hodit rybu, i ona něco bude stejně prdět. Pojď Racek, kde seš? Jo, ale v trapu někde, tam máš smůlu. No tak jo, pro dnešek to je asi všechno. I když, kolik máme? Hele, ještě máme chvilku čas. Doma je tam hupsne, dojedeme zpátky. Já to třeba ty cesty, já jen třeba zrychlím nebo něco takového. A ještě si zkusíme postavit to pole. To pole, nebo prostě farmičku. Hop, zajeď tam. No, již ono to je docela hodně daleko, takže já to tady utnu a vrátím se, až budu zpátky na tom ostrově, protože to by bylo hodně dlouhý. Takže takhle to bylo za chviličku pro vás, nemusíte tady trpět se mnou, jak tady cestuju na vodě. Takže zatím. Takže jsme u našeho ostrova zpátky a první, co teďka uděláme, že mažeme kikýblu s vodou a jdeme se napít, protože už mi to tady hlásilo, že má žízeň totální. Že snad to stihneme, že nám to jinde nalekne, protože to by bylo docela smutný. Ale tady by měla určitě nějaká voda bejt. Jo, výborně. Zahoď to. Napij se. Oj, to funguje opravdu krásně, tak ono to prostě nesmí to být nikde ve stínu. Musí na to svítit pořádně sluníčko. Pokud to teprve začne fungovat. No, fuj, to bylo jen tak. Tady kokosák zahodíme semhle. Co to nemusíme, sea water, jasně, ty se... To by vlastně mohlo být tady,
No, šepneš, tak zapadni kyblíku. Tebe si teda vezmeme. Tak, šup. Pojďte se k nám, napít. Výborně, to by jsme měli. Jasně, ale to je ryba, ale nepečená. No nevadí, já se potom najím, že za kamerou a teďka zkusíme postavit nějaký to pole. Ale na to že potřebujeme postavit... Takže potřebujeme mít místo v inventuráři. Tak. Hopla, tak. A teďka teda potřebujeme nejdřív tady motičku, potřebujeme stone tool, jasně. Když si vyrobíme jeden tady šutrák, dáme si teda motičku. Hotí, tak. A dáme si někam tady ploc a buď to můžeme takhle jaký. Normálně máme nějaký oplocným provazem, prchnama, anebo plaňky. Dáme si oplocný tímhletím, že jo. Je schválně, jak to vypadá. Tak dáme si tady teda farming plot. Jo, to je jenom takhle, prostě oplocený nějaký neřad. A vzhledem tomu, jak to tady vypadá, by tohle mělo být ideálně někde ve stínu, že jo. Protože by to na to nepražilo tolik sluníčko. Když bychom to dali klidně semhle, by to mohlo být dobrý. To je takový příjemný stín. Tady by to mohlo klidně podle mě nádherně růst. Tak, hold interact, tak co? Jo, takže by se měli teda pole udělaný. A teďka by tam mělo jít zasadit nějaká věc. Jo, farming, kura. A jo, a tady vlastně máme teda ten symbol těch kapek. Jo, s tím, že teda jakmile jsou ty kapky na nule, tak máte prostě smolíka a kytka vám zhrdne a nemáte nic, takže se o to musíte starat. Nevím, no mi to prostě přijde takový, než jako kdyby to tady bylo a rostlo by to pomalejš, tak by to asi bylo ono, jo, ale ono to podle mě roste strašně moc rychle. Jo, tam třeba jako vypěstovat nějakou zeleninu, že to má prostě strašně dlouho, aby to bylo nějaký jedlí. Takže je takový divný, že tady jsme prostě přežili, já nevím, 11 dní nebo kolik 12 dní. Jo, a potom během dalších tří vám vyroste tady stromek a začne nám to tady plodit nějakou kuru. Jo, tak je to takový divný, kdyby tam třeba udělali místo toho, já nevím, třeba kdybyste chytili tygřího žraloka a normálně se ho naporcovali a něco našli v něm, jako nějaký růd vzácnej, přijde mi to takový reálnější víc, protože ten žralok, že jo, tygří jako a popelnice, ten sežere, co vidí. Jo, ten prý jako prostě plave u nás, šmejdí tam a prostě co najde, to sežere, takže v něm můžete najít opravdu cokoliv, jo, tam prostě prý není problém skoro najít značky starý od auta, prostě jaký kus pneumatiky a kdo ví co všechno, že to prostě sežere a má to v sobě, že mu to putna, pak to nějakým způsobem, že jo, se ze sebe dostane. Ale že by to mohlo být nějaký takový způsob, nebo prostě nějaký ten prostě vyplavený loud, že se prostě vyspíte, ráno se projdete po pláži a zjistíte, že vám připlavala nějaký, já nevím, nějaká plovací vesta, že vám připlavala třeba nebo něco podobného. Jo, to by přišlo takový reálnější, spíš takový sběrač vlastně, že jo, než nějaký farmář, to by se k tomu asi hodilo víc, no, ale nedá se nic dělat. Jo, podíváme se ještě teda semhle rychle, jestli se nám tady ukradaly ty, vyudily ty potvory, smoker, jo, jasně. Tak brambory se očividně neupekly, druhá taky ne. Ale sardinka, nějaký, to bude asi treska nebo něco takového. Jasně, brambora zkažená, pojistnutá skoro. Tak, leď, hop. Tak, dáme si mistrovský rozmach. Ty jo, umran. No a to pak točím uklidit, mi tady leží brambory všude. Tak. A mělo by to vydržet docela hodně dlouho čerství tohleto, jo? Že to vlastně, že se vám to jen tak neskazí a schválně kolik to přidá. Oni vlastně to by mělo být taky napsaný u toho, že jo. Ukaž se. No, jedna no. Tak jo, to by se měli. Tak jo, protože to je všechno a v příštím díle se asi přejme na toho. Ne, v příštím díle si zkusíme postavit nějaký menší baráček. A pak v tom dalším vyrazíme na žraloka a pak to asi ukončíme s tím, že bych se potom zase přihlásil s tím dalším dílem v okamžiku, kdy prostě vyjde nějaký nový update. Jo, takže ještě domek, žralok a pak zase počkáme si na další update, kdyby tam neodešlo nebo nějaký změny, nějaký fixy a podobně, jak si to ukážeme. A do té doby prostě zatím dáme něco jiného. Tak jo, pro dnešek to bude všechno a uvidíme se u dalšího dílu. Tak zatím ahoj.